Hezky, vítáme vás u dnešního videa. Zase máme doma Toma a můžeme točit Brandus, který dneska přišel a dneska takovej jako hodně lehoučkej, takže jsme na zvědělí. Má to si první. První věc, kterou vezmu, která mě zaujala a stojí nám stranou radost, je Oreo! Jupi, máme Oreo! Krim kakaový. No prostě klasický asi Oreáko. Nebo počkej, klasický jsou mléčnou polevo, no, a tady jsou kakaový. Takže ochutnám. Ochutnám. Kde to má Víko? Víko. Ty bro, to bude hodně dobrý. Aha, nevím jak to. Otevři, teď si to otevřu třeba takhle. Krásný kolečko. Výborný, je to lepší, to nemočíte, mňam, dobrý. Rozděláš omlék. Omlék, vidíš? Tohle je suprový. Tak další bombu, co tady máme, co jsme na tím zašli, je tady Milka, takový, já to říkám, že to jsou Milka, takový ty cookies, myslím. Vypadá to jak Milka cookies, myslím, že doufám, že to je. Že to jsou takový prostě... Sensations. Křupavé sušenky s jemnou čokoládou náplní a kousky alpské milky. Ještě lepší jsou teplý. Ještě to pak musíme zkusit dát do mikrovlnky, to bude výborný. Takže výborný, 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 suborový. My neochutnáme. A ještě bych si zase předzlázený. Já taky už jako už po tom Oreo jsem, to Oreo hrozně sladký. Ale nás ještě něco čeká. Ještě nás hodně toho čeká. Takže proto nechci sem být. Takže je to asi. Já si jenom už dibnu. Takhle velká sušenka. A velká. To tady mám všude na sobě. Já se chci jenom kousnout trošičku. Ser. Dobrý. Trošku vtipku neuškodí. Je krásný mě koučká. Vláče. Ježíš, co mi to připomíná. Nevím, ale je to, je to hrozně dobrý. Je to hrozně dobrý, je to hrozně měkoučký. A zajímá mě, co se stane, když to fakt dáme do té mikrovlnky. Je to úplně výborný. Jo, jak se ta čokoláda bude mňam. Tak, já potřebuji něco slaného. Takže tady vezmu nějaký tuc, Cracker Sweet Chili. Nevím, jestli to je úplně jako novinka, protože už to někde možná bylo. Nebo to bylo paprikový, asi paprikový. No, já myslím, že to bude jako víceméně stejný. Ale nic se není dobrý. Mě to bude určitě pálit, protože pálit. Mě pálí totiž úplně všechno. To tě nebude pálit, to je jenom jako, že máš... A je to výborný. Je to hrozně dobrý, ale... Ježiši, v tom krku to pálí. Ne vůbec, to jenom na první ten. Na ten první dojem mě to přijde, že mě to pálí, ale nepálí to vůbec. Ne, jo, říkám, že já jsem tady na to citlivá, prostě mě pálí všechno. I to, co nemá pálit. moje, ale to hodně dobrý. Takže. Takže máme tady Vitana gurmánský steak, hrubě mleté koření, takže koření na steaky. Je to vynikající, když se ty steaky vlastně dělají, tak je to skvělý, protože tady ty posypky nebo různý tady ty koření mám hrozně rád. Na maso je to úplně vynikající. Myslím si, že to bude trošku pálivé to koření, ale myslím, že to bude výborný. To musím zkusit na maso. Já si beru dobrá knedlíčková s nudlemi. Takováhle knedlíčková. A to je jakoby, tady jsou knedlíčky a tady je něco, nebo je to dohromady? Hele, tady jsou, vypadá to... Počkej, tady to napsali, těstoviny a tady knedlíčky. Kořenová zelenina. A to se to připravuje? No, to si potom přečteš. A, takže máme tady úplně vynikající, další skvělý vynikající věc. Cineminis. A cože je na tom new? Cineminis velká to, je to... Je to nový tady tyhle úplně skvělý postavičky, co na tom jsou. A bude to výborně, je to Golden Minis,
Já jsem to bral jako vždycky jako Sini Minis, ale teď tady napsal Golden Minis. Asi je to něco jiného než Sini Minis, jestli to změnilo značku, nevím. Ne, značku asi ne, ale nevím, v čem je to jiný. Je tam napsáno Golden Minis jenom. A mělo by to být zprávě Sini Minis, ale nevím no. Ale jsou to dobré cereálie. Sušenková příchuť. Tam ty jsou takový skořicový, klasický Sini Minis a tady ty jsou jako... Jako sušenka. Jako sušenkový. Otevři to. Už jsem na to čekal, jestli si to tady mám otevřit. Já jsem se bál toho, že ne. Co to? To ne, nůžky chcu. Sušenkou to neotevřu. Sušenkové. Co mi to připomíná? Perničky na Vánoce. Mhm. Jo, přesně. Mňam. Takový výborný. Mňam. Mám tady poslední věc a je to... jogurtový dressing od nějaký značky Salatliebe. Nějaký asi německý, maybe. Tak, nechce mi to zaostřit, že? Tak už, takhle nějak to vypadá. Jogurtový dressing, studená omáčka. Hodí se zejména do hlávkových, okurkových i jiných míchaných salátů. Kamá rybami, těstovinami a v bramborovém salátu. Pro zpestření vašich salátů doporučujeme lehce pikantní francouzský dressing ochucený koprem. Tento dressing je ideální do hlávkových salátů, salátu z čekanky nebo rajčat. Skvěle se také hodí na saláty vajíčkové, drůbeží z plodu moře a úžasně doplňuje krevetový koktejl. No jako nic moc teda. Má to ochutnávat nechtěl, dressing fajn, ale... Na to, když do jogurtu dáte ocet, je to takový zvláštní. Ale třeba to s tím jako... Třeba když se to dá do nějakého fakt salátu, jako já ty saláty teďka jako na nich ujíždím. Třeba to nebude špatný, ale bojím se, že se to tím zkazím, že mi to nebude chutné, že to je takový jako nakyslý. Smrdí to fakt hrozně po tom octu, že? To je výborné. To je výborné? Ne. Nebuď labuď, lízni. Já, ale nemusíš až na dno. Normální. Je to přijde takový nakyslý, já radši takový jako nasládlejší, nevím, ale zkusím to, určitě to zkusím a nemám vědět. Tak, tohle to bylo teda celý brnus, já myslím, že úplně superový, jako nebylo tam toho tolik, ale zase jako superový věci, když jsou takový nenovinkový novinky. Myslím si jako, že to je hodně praktický, protože třeba ty Oreo nebo ty sušenky, prostě vždycky jsme to chtěli vyzkoušet, protože to je hrozně... Jo, nevím, já poslouchám, co řekne. No, teď jsem to zase. No prostě chci tím říct, že tady ty věci jako nejsou zrovna jako že levný, že to jsou jako takový blbosti, ale rádi. No, tak tohle zrovna jako Milka, jo, ale ty Oreo jako, nevím, koupím si vždycky jenom, když jsou třeba... No jenom jako že balíček, jako by jeden a to stačí bohatě. Jo, ale celý tady to balení jsem asi nikdy neměla. Taky ne. Tady já jsem taky ty milky, ty sušenky neměl, vždycky mě to lákalo to ochutnat a mám rádo, že jsem to mohl díky brnusu ochutnat, mám z toho hroznou radost. Jo. Tady jsou ty, jako Sini Minis nebo Golden Minis, vemte si to jak chcete, prostě tak, ty jsou taky dobrý, ale preferuju třeba jinou značku jako je Nesquik a Chocaflik. Ale taky výborný, nechci tím říct jako že... A to já zase měla nejradši teda Sini Minis vždycky. No já vždycky Chocapic Nesquik, vždycky jsem měl z toho radost, nebo... Chocapic mi vůbec nechutnal, ale Nesquik jo. Ne, jako tyhle dvě vynikající, neříkám, že nemám, že to nemám rád, mám to rád samozřejmě ty Sini Minis, ale mám radši jiný. Takhle bych to tady zhodnotil. Já myslím, že box je úplně naprosto povedený, výborný, všechny věci úžasný. Vyzkoušíme se sežerem. Mám, je to hrozně fakt super, mám z toho... Máme z toho radost. A těšíme se s váma zase. A já jsem konečně rád, že už jsem doma. Těšíme se s váma zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj. Čau.